Pane předá vždycky diplom a pan místostarosta cenu. Tak na 7. místě skončil domácí Orel Uherský Brod pod označením B. Poprosíme tým, ať si přijde pro diplom nebo zástupce. Kapitán. Tak. To mají všichni tu cenu. To si rozdělíte. Peťo, tu cenu si vem všechno. Pro ostatní. Tak. Místo. Šesté. Na 6. místě skončil Florbal Hodonín B. Takže kluci z Hodonína Bčko. Diplom. Tak. Místo 5. Ten náš zahraniční tým. Las Vegas. Já poprosím zástupce z Las Vegas. Ano, nový tým NHL, přesně tak. Cena. Tak, místo, ten nepopulární 4. bez medaile, skončila základní škola Korytná. Tak poprosíme zástupce Korytné kapitána. Tak, než vyhlásíme medailisty, přistoupíme k vyhlášení všech hráčů turnaje. Tak, nejlepším brankářem vyhlášený brankář z Hodonína Honza Rigán. Říkám to správně? Tak Honzo, pojďte pro cenu. Počkej tady, vyfotíte se s ostatníma, jo Honzo, počkej tady. Tak nejlepším hráčem nebo nejlepším obráncem Krištof Dubrava z hokejistů. Tak Krištof, pojď. A nejlepším střelcem turnaje 22 branek dal David Šmík z domácího Orla. Tak Krištofe, pojď za nám, uděláme fotku ještě tady společně. Nejlepší hráči, tady s panem místostarostou a s Milošem Bureněm. Postavte se tak vedle sebe. Máte památeční foto. Tým skončil Florbal Hodoní. Tak poprosíme všechny zástupce, aby přišli. Kapitán se vezme diplom, nachystáme medaile. Budeme předat. A celý tým si přijde pro medaile, postupně. Budeme předávat medaile, jedno předá vždycky patron turnaje a jedno pan místostarosta. Tak, pojď si medaile. Trenérovi ještě máme medaili, trenérovi, ano. Tleskáme potles pro Hodonín a kluci běžte na místo. A místo druhé obsadili hokejistí HC Spartak Uherský Brod. Tak pojďte kluci. Tady medaile. Opět pohár. Předá pan místostarosta. Tak na každého medaile vyjde určitě. Tak. A trenér? Je tady trenér? Trenér, trenéři. Ale existuje, už jde, tady vidím. Tak kluci, díky, zhradíme se zpátky a vyhlásíme vítěze turnaje. Tak vítězem 9. ročníku se stává družstvo domácího Orla Uherský Brod pod názvem U. Tak kluci, jako Uherský Brod. U.